Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Menclová. Olga Menclová je naším hostem. My jsme tedy samozřejmě trošku toužili, abyste přišla i s manželem, ale není to tak úplně teďko možný, protože on má teďko premiéru, měl narozeniny, má toho hodně, ale taky má trošku ještě rekonvalescenci, že jo, tak ne, jsme... Mně se sem nechtělo, já jsem tady místo něj. No já vím, ale my jsme rádi, že jste přišla vy. Druhá věc je, my se známe z jednoho projektu, to byl ten Wintonův vlak, že jo? Já vás tom vlaku skoro neviděla teda. No. No. No, my se tam točili jeden díl té show. Jsem byl zašitej. Dost. Já tam pracovala, nevím, co se tam dělala vy. No, ale tak doufám, že vám nepřijde netaktní, se zeptám, jak se panu režisérovi daří. No, je to lepší, děkuju. To lepší. My bychom se tady podívali aspoň teda na ten, na tu ukázku toho filmu, který jde do kin, což je film Tlumočník, kterým pan Menzel hraje. A je to vlastně film, který dělal pan režisér Šulík. Tak. Guten Tag, ich bin Ali Ungar. Ich suche den SS-Stürmer für den Dr. Kurt Graubner. Er ist gestorben. Dr. Graubner hat meine Eltern erschießen lassen. Mein Vater hat hunderte Menschen erschießen lassen. Also, ich bin der Georg. Grüß mich. Odkedy se vláčí z SS-ákmi? On nie je SS-ák. No tak to jsme měli takovou krátkou ukázku, ale my by... To nejvtipnější ustřihli zrovna ta Škoda. No tak to je ukázka to, aby jsme... Aby jsme do kina diváci, aby to jsme, aby jsme lidem nevzali ten požitek v kině. Jedna věc, druhá věc, on měl taky pan režisér narozeniny, ale on neslaví nerad, což chápu, že jo? No, nerad. Není to jeho to. Ale jak se mu teď daří, tak ono to vypadalo velmi vážně a tak se došlo k zlepšení docela podstatnému, ne? No jo, určitě, jako už jenom to, že to přežil, je zázrak. To, že jo. A vy jste někde zmiňovala, že taky svůj podíl na to máte i díky jeho životosprávě, že byl v dobrý kondici. No tak to nevím, jaký na to mám podíl, ale každopádně Jirka cvičil a ono, jako když se člověk dostane do složitý situace a je v nějakým jakoby fyzicky přijatelným stavu, tak pak má docela z čeho čerpat a to si myslím, že mu hodně pomohlo. Ale co kdybychom mu takhle popřáli? Myslíte, že by to akceptoval? Že by mu to udělal radost? No určitě, ale vy mu popřejte, já už jsem popřála. Ne? Já bych, no ne, to já bych, no, že bychom, vy jste jo, tam... Jste to nechtěl po mně náhodou teď tady. Já myslel s váma, že bychom mu popřáli společně. Se mnou. Mu popřát tamhle i s Michalem. No tak vy dva s Michalem, já už jsem mu přála, ne? Ale kdyby to vám dělá takový problém, mu popřát ještě jednou. No to, co vás to stojí, ježišmarja? Popřejete třeba ještě dvakrát, třikrát, ne? Vám se nechce mu ještě jednou popřát? No tak jo, no tak pojďte. No, tak já nevím, ale počkej, pomalu. Já nevím, na co se chystáte, jo. No popřát Jiřímu Menclovi, našemu velkému režisérovi, a on zná i mýho bratra, mojí sestru. No to je pravda, no, to je pravda, no. A já popřeju i bratrovi, ten byl taky na servisní prohlídce teďko. Tak jim popřejeme spolu. No, tak... no. A Michal, já, jako ten, co se vrátil já ze servisu. A vy Jirkovi. Michal jako ten, co má úspěšně za sebou technickou prohlídku. Ještě emise ještě. Ještě emise, kdybyste šel sem, Michale. Jo. Kdybyste to tak hezké. To bychom tak mohli udělat. Tak vy byste popřála Bráchovi, já bych no popřál Jiřímu. Komu popřejete vy, Michale? Nevím. No ne, tak Jirkovi. Tak to uděláme, vy byste mohl... Tak Jirkovi taky ne, to můžete přát Jirkovi, nepřál. Ne, ale já bych od vás chtěl. Velká čest, jako... No, to je velká čest, no. A vy byste mohl popřát Jiřímu Menclovi a ještě Olze za to, že mu popřála. Nebo se mě nepřejte, jo. Ne, to ne, to je blbost. Mě nepřejte, popřejte Jirkovi, je to vyřešený. No. Dobře. On bude rád. Tak do které kamery? Tak já vůbec nemusím, máme dělat, Klikněte na nás kamerou, do který to bude asi nejlepší. Teď pozor, musíme si určit pořadí, tak vy byste měla být asi první.
No vy se děláte, jak kdyby vás to nebavilo. Já jsem vždycky ráno první většinu, ale teda tohle zrovna, no tak dobře. Tak, ale je to Ivanovi, jo, tak jo. Tak ho nepočkejte. Ne, tak kam? No ale popřejte. Mýmu bratrovi Ivanovi a bylo by dobrý, kdybyste dala najevo, že víte, že se dívá i... My se akorát jako vůbec neznáme, jo. To nevadí, o to větší radost bude mít. Jo, tak my jsme Michale, chtěli, protože... Jsem, jo, že vy přejete Jirkovi, tak teď sem, ať to máte při jednom, takhle, ne? Začneme. Nevím. Vy máte výraz, jak kdyby o nic nešlo, člověče. Budete přát Jiřímu Menclovi. No právě... No. Je to nečekaný, že jo? Ano. No, já jsem to věděla. Můžete mi říct, jako je začátek, jak chcete začít? Já už mám vymyšlený. No zhruba jenom naznačit. To se nemůže ani naznačovat. No jenom tak, aby jsme neříkali oba to samý. To nebudeme. Nebudeme, tak já budu... Dobře, já budu přát první. Takže můžeme začít, jo? Pardon, uděláme to takhle. Já popřeju. Bylo by dobrý, kdyby během toho mýho přání jste Michale zachovával důstojnost a koukal tam jako na pana režiséra. A když já skončím, to poznáte tak, že já to řeknu do tečky a mírně se na vás otočím. Pro vás to bude takovej němej pokyn, že teď popřejete vy, skončíte do tečky a mírně se otočíte na Olgu. A Olga, jakmile ucítí váš pohyb, spustí velmi srdečné přání mému bratrovi. Ivanovi, jmenuje se Ivan. Já vím, to no. Si pamatuju. Kraus, Ivan Kraus. Překvapivě. No. Ten... Až takhle mávrem, tak to bude. Jo. No ale vy máte takový smíšek, jako, že to je Bžundička, to je seriózní přání. Ne, nehrajte nic, buďte takový uvolněný, ale je to režisér... Je to režisér Jiří Menzel. Který, tak, já přeju, jo? Dobrý večer, pane režisére. My bychom vám rádi popřáli všechno nejlepší, zejména hodně zdraví. Těší nás, že vaše rekonvalescence probíhá úspěšně a radujeme se tady společně s Olgou i s Michalem, že vás brzy budeme moci přivítat zase tady na našem gauči. Neskurví to. Pane režisére, dovolte mi vám poděkovat za to, že jste. Ivane, přestože se neznáme, tak vám přeju krásné narozeniny. Nevím, kdy jste je měl, ale to nevadí. Letos. Jo, letos. A hodně zdraví, štěstí a těším se, že se někdy potkáme. Krásně, děkujeme. No tak to jsme udělali moc hezky. Vypadáte tak jako nespokojeně, Olgo. Ty jste se hrozně protahoval prostě. No to... Vy jste taková, ne, počkejte. No, já mám ráda, když to odsejpá. Já no. Taky to. Že jo, ne? Já jsem taky člověk, který má rád, když to odsejpá. Ale zase takhle, jak vy chcete, aby to odsejpalo. To tak úplně nejde, vy to ženete hrozně moc. No tak pardon. No. Ale jako myslím si, že pro pana režiséra je to dobře, protože mockrát jsem mu, věřím, pomohla díky tomu, že jste takhle, a taky jste mu scháněla peníze a produkovala, tak... Vždycky díky mě je jako v takovým permanentním jako stresu, že nikdy neví, co přijde. A já myslím, že jsem mu prodloužila život tak o 10 let minimálně. Jo. No, to hodně jako tím, říká. Že jste ho rozeběhla úplně. Já doufám, že ho rozeběhnu ještě. Jo. No jasně. A vy tam chodíte denně a vy ho nutíte cvičit třeba? I tam? No, určitě. Jo? No, to a mluvila jste o tom s doktorama, jestli může? Neptám se. Vždycky, když odejdou a zavřou, nedívají se, tak rychle cvičíme. Takhle, cvičíme. To znamená, cvičí ze své vůle, nebo se ho chopíte a cvičíte s ním? Taky. Taky? No. Jako... To je fakt důležitý, tě protahovat nohy, ruce, že jo? Čijte, promiňte, no. Olgo, a vy sama... No. Jako můžete mě popsat, jak vy cvičíte teda? No tak já teď nemám čas, že vůbec cvičím. No když cvičím. Máte čas, no. Tak plavu třeba, chodím plavat. Nebo no dobře, ale ráno třeba se hned rozcvičíte ráno, když se probudíte? To většinou nestihnu, to ne. Ne, no ne. A kdybyste mohla, tak si zacvičíte jako ráno? No kdybych mohla, tak jo. Jo, a co byste dělala za cvičení? Jogu bych třeba cvičila. Jogu, no to já dělám taky.
Ne. No já si lehnu na koberec. Jo, šavasánu, no jasně. No, tak jako pes, jo, no. Tak to je jasný. No, jako pes dělá jogu taky, že leží a pak se převalím. No. Ne, takže byste si dala jogu, no tak to chápu, to je takový třeba dobrý. Ale vy plavete ráda, lyžujete, skáčete, běháte, nebo co všechno děláte? Protože jste takový, někde jsem to s váma četl, takový sportovní zaujatec. Hej, já nevím, to není tak strašný. Není? No není, já, to bylo dřív, ale ty, já no fakt dřív? Jako na nic nemám čas. No teď nemáte v létě čas. V plavu v zimě, jezdím na lyžích, no tak normálně, to dělá spousta lidí. Já vím, ale jde o to, jestli jezdíte na lyžích jednou za měsíc, no tak dobře, ale... Myslím si, že každý týden jezdím na lyžích. Ne, jo, vy teď nevím. Říkáte, že nemáte čas, já no, to chápu, a kdybyste ho měla, tak mám podezření, že z lyží neslezete. A nebo z bazénu nevylezete. No, pane Žižer taky chodil plavat, že jo? No, rád. Jo. Rád? Rád. No, jak se to poznalo, že je rád? Že plaval a dělal, to je paráda. V létě si utrh achilovku, když jsme byli na Malorce a pak ho odoperovali pod Petřínem a pak se vrátil vlastně za námi a i s tou sádrou plastovou, s kterou už to šlo, tak jako plaval. Strašně se to užíval, takže jako to není jako moje, že bych zase byla takhle. Ne, není. To je jediný, o co stojí mít jistotu, že to skutečně dělá dobrovolně. A pokud jo, tak všechna čest a vám velký dík. Olga Menclová.